jest grafik, ale jest wejtyk. W stricy mam żar, a w boku mam kik. A na plecy woru, a w ruku mam ces. A w rusie mam blues, a chciałby grać jazz. A miasto to grałem jeden ping-pong. A z tym jestem przykładem jedną King Kong. Protože jestem jest grafik, a asocial. A ja mi jedno co bude dál, co bude dál. To, co hraju, by se asi nejvíc dalo označit jako folk rap. Ne, že byl úplně nějaký fanoušek škatulek, ale nějak se tomu prostě říkat musí. A vzniklo to v době, kdy jsme s kamarádama různě jezdili na chaty a my jsme u táboráku přehráli prostě všechny ty písničky od Nohavice a od Plíhala a od Kryla. Tak kluci začali repovat své oblíbené věci, co měli rádi, a já jsem do toho tak různě improvizoval na kytaru a zjistil jsem, že mě to vlastně jako baví víc než ty originální repované verze, tak jsem si prostě ty instra ponechal, napsal jsem si k ním nový texty a takhle vlastně vznikl můj současný repertoár, který jsem dřív hrál ještě s tou kapelou právě těch kamarádů, což byla kapela Já a Brácha. A pak jsem to začal hrát solově a kolem toho se utvořila i současná sestava kapely, s kterou taky hraju. Jenže já jsem dysgrafik a dyslektik, v srdci mám žár a v boku mám tik, a na plecích vodu a v ruku mám cest, a v duši mám blues, a chtěl bych hrát jazz, a místo toho hraju jenom ping-pong. A stejně si připadám jako King Kong, protože jsem dysgrafik a asociál, a je mi jedno, co bude dál, co bude dál. My jsme začínali jako vlastně taková poproková kapela a ono to úplně jako si nesedlo s tím repertoárem. A až vlastně, když jsem jako se na tu kapelu vykašlal, nebo současně vedle té kapely jsem ještě začal hodně koncertů jezdit hrát sám, jenom s kytarou, tak jsem zjistil, že to funguje vlastně víc, když to jako stavím na takovém trochu folkovém vypravěckém základě. A takže když potom se znova dávala jakoby kapela dohromady kolem tady těch písniček, tak už jsem si to, pak už jsme se to pokoušeli aranžovat, aby právě vepředu byl ten zpěv a ta kytara a ty ostatní nástroje, aby to spíš tak jako barvily. A prostě nedělat z toho žádný big bush, ale spíš takový jako rapovaný folk, což myslím, že těm písničkám docela sluší. Jde o to, jestli člověk vnímá jako písničkář nebo jako součást nějakého celku, kde prostě, že jo, když je kapela, tak tam podle mě jako hudba trošku jako získává dominanci nad písničkou. A já prostě vnímám to, že to, co dělám, jsou písničky, kde jako dominantní je ta písnička a ne to, jak je zahraná. Takže už je vlastně jako jedno, jestli tý hraju sám, nebo i jako s nějakým hudebním tělesem, pokud se v té aranže k tomu přistupuje, takže jako kopeme za tu písničku a ne za to, aby se tam dělaly nějaké jako hudební plochy a tak. Prostě nevnímám to jako kapelu, vnímám se jako písničkáře s kapelou. Jako tělo po těle touží, život vláta dolů, že ty si várka, nebo co to jste na roce. Na jazyku mi po tobě se stává noci, že kdybych pravdu mohl sem dneska něco začít, ale stejně tak si to mohla začít ty. Oba máme stejný ochranný štíty, na duši si žitý a žádný pocity, ať jsou sebe hezčí, než pro někoho dám do ulity. Když vítězníme štěstí, nemůžeme ho ztratit, tak když ho my ztratíme, tak nepoznáme bolest, tak když necítíme bolest, tak necítíme nic, jenom ten divný pocit, to může chceme zabít, když to je se spolu, nebo spíš vedle sebe, oba hledáme svoje nebe, vedle sebe s nimi svoje sny, a už to nejsme my. To nejsme my, jsme jim věděla, co to chtěla, tak to nejsme já, to by zapůjdala, jak si to se měla. Myslím, že můj posluchač může být každý, protože to, co děláme, je hodně soustředěný na texty a tím se to drží nějak určitou nadžánrovost. A právě proto, že to nejde naspat do žádné škatulky, tak jednak je to samozřejmě jako častokrát nevýhoda, že lidi úplně jako nevědí, co si s tím počítá, ale zase je to výhoda, že tím pádem jako hiphopeři můžou říkat, no on sice jako dělá folk, ale jako takový folk si můžeme docela poslouchat a folkáči zase říkají, že no, on dělá teda hiphop, ale takový jako hiphop s lidskou tváří. Úplně skalní fanoušci jako ani jednoho žánru mě neskousnou, to je jasný, ale ono těch úplně skalních není zas tak moc a myslím, že jako je prostě v Čechách spoustu, většina muziky tak jako začlenitelná do těch škatulek, až je to vlastně všechno podobný, že lidi jako jsou rádi, když si můžou poslechnout něco, co trošku jako z té škatulky vylejzá. Jako malý měl jsem snáš stát se popelář, získat
kosmonauta přízeň, Rebek Hlad a Rebek Žízeň. Jako malý řekl bych dík, stát se kominík, zevlovat poštlí tu se štětkou a pak dát nahoře na krovu rytkou. Ale pryč už jsou ta léta, zemřela nesmrtelná teta. Ale pryč už jsou ty pátky, kdy plechovky a plakátky jsem sbíral. S Xavierem jsme se dali dohromady vlastně něco jako každá dívčí a klučičí kapela bývá daná dohromady, že jo, prostě nás dal dohromady někdo jiný. Konkrétně na jednom večeru Unijazzu se vymysleli, že bychom mohli být dobrá kombinace a Xavier mě do té doby neslyšel a já jsem ho znal jenom fakt jako hodně málo a mně se to tam dost líbilo, a což bylo důležitější, že Xavierovi se líbilo, co jsem dělal, co jsme dělali za muziku. A pak, když jsme se potkali na zahradě, tak Xavier mi říkal, že bychom mohli udělat nějaký hraní spolu. A dopadlo to tak, že teďka spolu máme nějakých asi 10 koncertů domluvených a právě první z nich je tady tenhle, což je zároveň křest mojí desky, která právě dneska vychází. Jsem to já svázaný vlastníma pravidlama, jsem státní fond na podporu zachování sebe sama. Pak jsem se vždycky po kolejí svýho včerejšího dne, jak to se mnou jenom dopadne. Chci být tak pod sám sebou, až nejsem vůbec nikým jenom jménem, na který radši zapomenem. Abych zůstal nej, zůstávám furt stejnej a musím hrát, že jsem rád, kým jsem byl. Tady to je ta deska, právě před chvilkou jsem ji poprvé dostal do ruky, jmenuje se Návod ke čtení manuálu a každý, kdo si ji poslechne a přečte, tak bude vědět, jak má zacházet se světem, se sebou a se vším. Já bych to chtěl nějak zkrátit, aby to proběhlo rychle. Tohle je Xinlix, dámy a pánové! Všiml jsem si při koncertě, když Xinlix vytasil to svoje tílko, jako má Iron Maiden. Xinlix má chlupatý ruče a prde chytrý jako opice. Vlastně tuto desku jsme natočili, takže jsme natočili nějakých 19 písniček a už v průběhu natáčení jsme si tak řekli, který jsou naši favoriti, který chceme dotáhnout nejdřív. A nakonec z toho vzniklo 13 písniček, k ním ještě jsme dodali jednu takovou jako v té době novinku, bonus hrané jenom s akustickou kytarou, což zase, aby to ukázalo, protože vlastně většina té desky je nahraná v té podobě s kapelou, ale právě ta poslední písnička Disgrafik tam je v té Unplugged podobě, aby se tam ukázaly v obě podoby. Tohle je jeho nová deska, je skvělá, poslouchejte ji, stahujte si, kupujte si ji, užijte si to a my teď poctíme. Dámy a pánové, Xinlix, pojďte být s námi. Tak jo, tak nazývám, je to super koncert, je to super deska a tak si všichni přijde. Desku jsme točili dost dlouho, točili jsme ji asi rok a půl a vlastně v momentě, kdy jsme ji začínali natáčet, jsme nebyli jako úplně kompletní sestava. Byli jsme já, bubeník Robert Čvehla, což jsme vlastně dva zakládající členové tady toho projektu a saxofonista Filip Marquez, který v té době měl třeba aranže ke dvěma písničkám a my jsme začali nahrávat a v průběhu toho nahrávání se ty aranže dodělávaly a až potom jsme vlastně scháněli basistu. Na tu desku nám nahrál basista Honza Vaníček. A v současné době, ale vlastně ten nahrál nám ty basy na desku, nebyl to jakoby člen kapely a až vlastně po dotočení desky jsme našli posilu, která jako zkompletovala partu Xindlu a to je Fíli Hlavíček. Říkáš si, že život jsou permanentní, ale je, to celkem vydržení, kdy se člověk naleje, protože v alkoholu ukrytá je naděje. Říkáš si, že to blbý období se přežere, A nežere. Chystám se jezdit jako hodně koncertů sám a zároveň chci taky hrát co nejvíc koncertů, to půjde s kapelou,
což samozřejmě člověk musí volit jako prostory, kde ví, že se mu to zaplatí, že mu tam přijde dost lidí a že to není jako příliš komorní prostor, protože pro ty komorní prostory je rozhodně lepší, když je nějaký bližší kontakt s divákem. Myslím, že obě ty formy mají jako svoje výhody i nevýhody a bylo by škoda se jako kterýkoliv z nich vzdávat. Thank you.